No víš co, já už vlastně vím, co chci dělat konečně. Já jsem se rozhodl, že budu učit tu češtinu. Protože prostě čeština je krásná, abych to prostě rád, jakoby, víš co, těm malým dětem prostě předal tu krásu té řeči, tu mateřštinu, aby měli tu lásku v tom. Rozumíš? Do prdele. Tyhle, co to bylo zase včera? Čeština to je jak holka. Když se prostě podíváš na tu krásnou knížku, na ten jamb, na ten trochej, to je jak... No, to je jak když se zamiluješ. Víš co, to je prostě, to je ta láska, to je ta čeština, tady to bych já rád těm dětem prostě dal. Víš co, já si myslím, že prostě jsem v tom projevu jakoby dobrý a že to ty děti musí nadchnout. A víš co, že to budou prostě milovat, tu češtinu. Já se tam úplně vidím před tou katedrou, jak to tam budu těm dětem prostě hezky vysvětlovat. Víš co? Ty vole, do prdele, co je? Si nemůžu dočíst ani tu knížku. To víš, že jsem chtěl být hokejista. To chtěl, že jo? Brácha je lepší, no, tak prostě nejsem. No, a tak co mám dělat? Prostě jsou tady ryby, ne? Tak já mám ryby rád a to je lepší, než někde být v brance, ne, tyjo. Co bych v té brance dělal, tyjo? Z branky se nedá nahodit. No ale, já jsem začal pracovat pro jednu německou společnost, která vlastně se zabývá tím, že prodává vysokozdvižný vozíky. Jo, ještěrky prostě, jo. Když bych to tak shrnul v kostce, tak tomu vlastně vůbec nerozumím. Nicméně svojí pílí dosáhnu toho, abych v tom byl dobrý prostě. Myslím si, že budu nevídanej. To Německo mě přišlo vždycky takový sympatický, protože prostě vždycky se šlo za tím svým, jo. Vždycky tomu podřídilo všechno a taky se podívej, kde jsou v té Evropě, jo. Prostě, jaká to je velmoc prostě, hospodářská, jo. To je prostě jakoby nevídanej pojmonk, nevídanej, to Německo, jo. Na to bych nezapomínal. A myslím si, že my budeme na úrovni Německa nikdy. Jako, co mě baví ve volném čase, tak je prostě cestování, jo. Cestování je prostě na prvním místě, jo. Jakmile mám trochu času, vezmu Ivču, zbalíme stan, spacák a jedem. Jo. Naposledy jsme byli v Číně, ale pecka.
Dokázal jsem si na sebe udělat čas, ale tu píli, ta píle, ta mi to vrátila. Vrací se mi to. Jsem rád. Jako já na rovinu říkám, že prostě ta kapela jako to je můj život, no. Ač teda máme teďka takovou tu menší krizi, tak já věřím, že to překonáme. To je jako ve vztahu, vždycky po nějaký době máte krizi. Popovídáte si o tom, uvaříte si čaj a překonáte to. No nazdar, Pepa, ale prosím tě, dneska 5 zkouška, jo? Čau Pepo. Já jako já seru, ale... Jo, takže teda připomínám, že v 5 určitě tam budeš. Jo, budu tam, dobrý. Tyhle, ty tady... já jsem normálně na nádraží. A ty tady prošel tady Luke Perry. Regulérně Luke Perry. Znáš Beverly Hills, ne? Jo. Tak Luke Perry. Se surfem. Nevídaný. Jo. Ale prosím tě, ještě jedna věc. Já jsem dneska měl jet na výlet s Míšou, ale Míša je s kamarádkama, už takhle od rána. Tak se vám zeptám, nechceš jet na výlet se mnou, že bychom jeli? To... Ne, já seru, nemůžu, ne. No tak, no dobrý, no. No fajn, mě to je jedno. Ne, dobrý, čau. Já? Nazdar Jiří. Ale prosím tě, v 5 zkouška, jo? Víme? Půjdu tam. Ty vole, ty tady prošel. Stojím na náleží. Můžu, neruším tě, jo? No, to je jedno, ale prostě... Prošel tady Luke Perry. Normálka, stojím na nádraží. Luke Perry se surfem. Fakt? Neznáš Luka Perryho, jo? Dylan. Ne. No to je jedno. Hechtik. No nazdar Domine. Jo, prosím. No čau, hele, prosím tě. V 5 zkouška, počítej s tím. Jo. Hele, ty vole, normálně, to ti musím říct, co se stalo, jo. Já jsem stál na nádraží, normálně si tam prostě stojím, jako vždycky tam chodím stát na nádraží. No. A kolem mě prošel Luke Perry. Fakt, no, Luke Perry, no jo. No, Měl surf? dobře no. No fakt? Jo. A normálně, ty vole, otec odjel na 10 let do Tajska. No. A do Tajska, ne, nebudu ti říkat, co tam dělá. Do Tajska jede. Ne, to ze mě nevytáhneš. Prostě tam odjel do Tajska, s Mílou. Nechal mi tady 50 kg zegeninu v Andasce. No jo, to se nadlábnu, no. Ale prosím tě. Co? Míša dneska teda jsme měli s Míšou, se dělal pěkný den. Jo. Ale ona je s kamarádkama, já se jakoby za to nezlobím, ty její kamarádky jsou super. No. Akorát, že teda my jsme měli jet na výlet, no. Já tam všechno připravený, no, všechno, no. Tak jsem, nechceš jet se mnou autem, že bychom naskočili a... No nepojedu s tebou nikam. A i kdyby... Ne. No ne. Dobře. Tak čus. No čau Milane, tady je Ondra Vojtěch. Prosím tě, já mám tebe takovou elektronickou libůstku, jo. Já seru a mě asi praskla prostě žárovka. Já vůbec nevím, co s tím mám dělat. Nemohl bys, prosím tě, přijet? Jo, díky, fakt díky moc, jo, díky, čau. Začnu být zábavný. Už to mám připravený. Vím jak na to. Ale jednou se mi povedla hláška, tyjo. Jednou se mi fakt povedla hláška a všichni se smáli. Na to si vzpomínám a budu se asi vzpomínat dlouho na to ještě. Protože to bylo fakt jenom jedno, ale... Jednou jsme jeli s klukama autem a kámoš, co jezdí s týrákem, tak byl někde v Rumunsku nebo někde.
A kluci přemýšleli, jestli nám něco doveze. A já jsem řekl chudobu. Chudobu. Tak jo. Ondříku? Jo, Milane. Tady, já tady seru. Jasný. Tady je ta žárovka. A je to. Čus. Počkej, díky. Co s tím bylo? Díky. Dobrá, Milana. To se nedá vypovědět, jak já bych chtěl mít prostě bišonka. Bílýho bišonka prostě. Jak by, oni nemají ocásky, oni mají jenom takový bobečky. Kdyby ke mně přiběhl a vrtěl tím ocáskem, který vlastně nemá. To by bylo tak nádherný. Já to tak hrozně chci, prostě. Vlastně ty ryby, který taky mrskají těma ocáskama, to je něco podobného. Dostal jsem pokutu, ale tam to. Musím to zavolat Ivče. Ale Ivča se bude zlobit, protože mi dává všechny peníze. Prdele. Pokutu prostě. Dobrý den, Josef Luňák. Já bych si chtěl objednat pizzu, jestli můžu. No. Dám si normálně margaritu, obyč, no. Já se teda ještě zeptám, takhle, ještě vás mám na drátě. Nechcete se projet někam autem? No tak neznáme se, no, tak... Haló? Halo? Třeba tomu pejskovi bych koupil autíčko. Takový střední autíčko, do kterého by se vešel a já bych ho v něm vozil. Já bych ho v něm vozil celý den prostě. No nazdar, hele. 5 hodin. Byla zkouška. Je 6. Nejseš tady. Já jsem teďka přijel. Ty tady prostě nejseš. Proč tady nejseš, kurva? Ale já to nedám. Tak na to teda sereš, jo? Já seru, Sereš na to, jo? Sereš... Čau, nedám. No, dobrý, no, ne, jedno, čau. No, co je? No nazdar, hele, víš, že od 5 byla zkouška, jo? Jo. Proč tady kurva nejseš do prdele, vole? Počkej, teď mi bere. To mě vůbec nezajímá tohle. Do prdele tak je zkouška. Já mám něco na práci, promiň. Fajn, dobře, to je výmluva úplně na hovno, chápeš? Hele, mně se to nehodí dneska, prosím tě. No to si děláš prdel. Volal Fráňa, tyhle nějaký Alpy, nějakých 5 dní za 3, prostě hele, sorry.
No to mě nezajímá, tak si to měl zařídit kurva jinak do prdele. Berem kajty, sorry. Co to je za výmluvu tohle? To musíš chápat, tohle, jakoby. A autem třeba by se mnou nejel někam na výlet? Hele, teď tam fouká, prostě sorry, no, jako... No dobrý, no jdi do prdele. Halo? No dobrý. Dobrý. Žití ve lži a zoufalství, z hodin neřestí a úmrtností lidé přicházejí umřít a končí smrtí. Je to jednoduchý příběh o tomto dítěti, které hodně pije kávy a kouří cigarety, je opilé, pořád. Dítě umře. Sleduj svou duši, baby, nestaň se šíleným, když chceš, abych zůstal. Sleduj svou duši, baby, skončí to všechno, věř mi, nebo ti to vykope hrob. Hey! Ještě, že to budeme hrát víckrát, ty Ty vole. Krásný. Já jsem se na to vůbec nechytal, ale vůbec ne.